Verticon InSportLine Home je unikátní trenažér, na kterém budete spalovat kalorie jedna radost. Na cvičení není nic složitého. Stačí nastoupit a začít šplhat, anebo jenom šlapat. Tento simulátor lezení má totiž tak promyšlenou konstrukci, že se díky postranním madlům osvědčí i jako klasický stepper. Při zapojení rukou ale perfektně procvičíte veškeré svalstvo a zapracujete na zpevnění středu těla, core. Úchopy si navíc můžete nastavit tak, aby jejich poloha odpovídala výšce vaší postavy. Intenzitu cvičení si určujete sami, podle toho, jak rychle se pohybujete. Pokud hledáte ještě větší výzvu, můžete si pomocí regulačního kolečka navýšit zátěž až o 8 úrovní. Díky magnetickému brzdnému systému je chod trenažéru krásně tichý a plynulý a při tréninku nedochází k žádným nárazům. Konstrukce je navíc nakloněna do 75-stupňového úhlu, takže cvičíte v poloze, která odlehčuje vašim kloubům. Pro každý krok máte rozmezí přibližně 50 cm. Jak moc chcete do pedálů šlápnout, potom záleží pouze na vás. Na jednoduchém displeji uvidíte základní údaje o tréninku. Tlačítkem můžete přepínat mezi jednotlivými hodnotami. Pokud budete chtít stroj po tréninku přesunout na úplně jiné místo, jsou tu od toho praktická kolečka.